Mám tady testovací výzvy do druhého dílu a tentokrát testujeme, pozor, jenom české značky a hledám dokonce 700 z vás. Mám tady pražskou čokoládu Steiner & Kovarik. Ta je moje. Ale vy si můžete vybrat podle vlastního výběru z jejich e-shopu a dokonce 500 z vás si může vybrat čokoládu, kterou otestuje a pak mi napíše, jak chutnala. Nebo co jste z ní vytvořili. Třeba. Pak tady mám Dermacol Cannabis, krém opět od české značky a hledám 100 z vás. Počítám, že se budou hlásit hlavně ženy, ale. A pak tady mám Stopvir, což je gelová tekutá dezinfekce, za kterou stojí hned dvě české rodinné firmy. A také jsem pro vás zařídila 100 kusů a tak se už teďka můžete hlásit na www.ihoupačka.cz. No, a já si tady můžu dát čokoládu, která je moje.